Dámy a pánové, prosím vás, asi to vidíte, Kajta má dneska trošku k dispozici s Krkem, tak mu udělejte pořádnou podporu, ať to tady dneska zvládneme. Petr Hošek! We'll be right back.
Petra Ježíky! Co čumíš?
Co či mi nevolí to, co si tě nevolí to, nevolí to. Co se čumí, co čumí. Tak a je zvodala. Co čumíš? Thank you.
jsou dneska k dispozici všichni, kdo jsou tady a zapadili schopní, mají pivo na mě jako chvíli, prosím, jo? Takže vyjde se pivo a stejně se tím trošku rohne, jo? Pivo a prosím, v tuhle chvíli na mě. Pivo na Peťu Hoška, běžte se! Thank you.
čau, ahoj. Pivo je jenom ty, prosím, jo, všechno. Uvědáme, že se pivo je do mě. Ale jestli chcete, tak my ještě s klukama zkusíme půročího rebela, co? Ale budete zvát sám! Nikdo mi neskoukněte ten text, jasný? Ale když tak už zůstane a uvidíš.
Ten zlatý je kvěle moc, ještě jednou Péťa ztratil hlas, prosím potlesk! A tady to je takzvaný mladý hošek. Snažte se, vole. Děkujeme všem, prázdná struna, takže jsme úplně skončili. Jste skvělí, díky moc!